Všichni to dnes tady mrazivá stěna a vítáme vás u našeho dalšího videa. A v dnešním videu vám ukážu můj obrovský bazén. Dá se v něm plavat, dá se skákat, dá se dělat stojky, dá se v něm dělat skoro všechno. Tak, třeba se dá dělat. Ještě moc nejde. To se dá třeba skákat šipky, což tady si moc neumím. Nebo se dá plavat král. Nebo se dá plavat prsa. Nebo znak. Nebo se dá dělat delfín. Nebo se dá skákat bombu. Nebo po nohách. Po nohách takhle. A prostě je to super bazén. Potom tu máme ještě lehátka. Máme kruhy stupa. Potom tady máme takové suprové lehátko, které je asi nejlepší, protože když na to chcete vylézt, tak jsou tu takové držátka. A aby vám to neklouzalo, tak tu máte díru, kde si tak chytnete. A tak si to hnete a jste na tom. A z toho se vám to tady můžete sednout. A můžete si jen tak plavat. My děláme tak si sedneme na to. Si na to sednu. Tak teď vyndám síť. Tak a padlujem. A padlujem do kola. A tohle bude z dnešního videa všechno, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, napište komentář, vedle odběru je tlačítko zvonečko, takže určitě stisknete, ať se vám, ať ne, to je jedno, tak ahoj.